Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích, tentokrát u budoucnosti televizního vysílání. A já už ve studiu vítám Michala Čupu, generálního ředitele Českých radiokomunikací. Vítejte v Connected. Děkuji. Děkuji, že jste si našel čas sem zajít, protože vy jste v životě celkem vytížený člověk, kromě toho, že teď šéfujete jedné z nejvýznamnějších firem v Česku, co se týče infrastruktury, nějaké digitální komunikace a tak dále, tak jste prošel velmi zajímavými štacemi, třeba Nokia Siemens Networks v Rusku, šéfoval jste chvilku českému Microsoftu až z azerbajdžánskému Telekomu. Jak jste se dostal vůbec zpátky do Česka, do radiokomunikací a co tam chcete ze svého, dejme hlavně toho ruského třeba působení promítnout? Tak dostal jsem se zpátky v podstatě úplnou náhodou. Nikdy jsem to nečekal, čekal jsem, že někdy do těch 55 let vydržím v Rusku a v Rusku jsem byl vždycky spokojený, takže jsem to nečekal a někdy v prosinci loňského roku se na mě obrátili akcionáři Českých radiokomunikací, dali mi nabídku, tu nabídku jsem v prvním kole nepřijal, nicméně nakonec v lednu jsme se domluvili, že se vrátím do Česka a ty aspekty byly jak osobní, protože jsem si říkal, že někdy se do Česka musím vrátit v nějaké podobě a za druhé České radiokomunikace jsou zajímavá firma, takže když jsem si říkal, že mám nabídku z Česka a z českých radiokomunikací, tak je málo firem, které jsou tak atraktivní jako České radiokomunikace. Takže jsem to přijal. Samozřejmě něco jsem získal a to je ta možnost pracovat pro dobrou firmu a něco jsem ztratil a to je ta možnost žít v Rusku. Takže je to jako vždycky v životě něco pozitivního, něco negativního. To je zajímavé, že tak vychvalujete Rusko, protože třeba v Česku má ta země obraz takové velice zvláštní země. Proč zrovna Rusko? No, my jsme zaprvé nejdřív k tomu Česku. My jsme v Česku trochu, myslím, zaspali, protože si myslíme, že u nás došlo k obrovskému vývoji, ale v Rusku nikoliv. A je to chyba. Ono v Rusku došlo k obrovskému vývoji, daleko, daleko většímu než u nás. Rusko se samozřejmě potýkalo s obrovskými problémy. Některé problémy vyřešilo, některé problémy bude řešit, ale v podstatě Rusko je ohromně zajímavá země z hlediska biznisu i z hlediska života. Jsou tam velké příležitosti a velké příležitosti vždycky doprovází velké problémy, takže člověk, který tam pracuje v managementu, si fakt užije. Je to tvrdý trh, ale zase člověk tam dostane odměnu, takže růst tam o 100% meziročně není tak veliký problém. V Česku růst o 5% meziročně je heroické úsilí. A z toho 100% růstu přece jenom máte trochu lepší pocit než z toho 5%. Takže Rusko je fantastický trh, má fantastický růstový potenciál, Rusové jsou velmi chytří, a ten trh je zajímavý a Rusové jsou fantastický, takže jako se mi tam hrozně líbí. No a když jste se tady vrátil do Česka, co vás nejvíce překvapilo nebo dejme tomu rozčílilo, co tady musíte překonávat, co v Rusku bylo samozřejmě a podobně? No především ta dynamika je jiná. Já jsem se vrátil v podstatě po 9 letech z Ruska a měl jsem pocit, že Českou republiku jsem našel právě tak, jak jsem ji opouštěl před 9 lety. V Rusku za rok, za dva je všechno úplně jinak. Život v Česku je pohodlný a to je taky nebezpečný, protože člověk se na tu pohodlnost zvykne a člověk by neměl vyhledávat pohodlí. To je nebezpečný, protože potom ty instinkty člověka už ochabují. Takže říkám, má to své pro a své proti. Tak dobře, vy teď tedy posílen Ruskem přicházíte do českých radiokomunikací, což je v mnoha očích lidí, kteří třeba tu firmu tak podrobně neznají. V podstatě startní firma, moloch, nepružný moloch a tak dále, když to samozřejmě není pravda, je to vlastně to akcionáři a tak dále, se státem to v podstatě nemá nic společného, jen ten takový delší a zavádějící název. Nicméně, přebíráte teda české radiokomunikace, v jakém stavu a co s nimi chcete dělat? A především na to, čím jste začal, na tu státní firmu. Kdybych to slyšel jenom od vás, tak by mě to nechalo klidným. To, co mě nenechává klidným, je, že už jsem to slyšel mnohokrát a to mě trápí. A ta firma je skutečně vynikající a možná má takový určitý primát v tom, že je to nejneznámější neznámá firma v Česku, protože našich služeb využívá v podstatě úplně každý v Česku. Průměrný Čech stráví sledováním televize 52 dní v roce plus rádio a to je zejména naše práce, protože my prostředkujeme přenos televizního a rozhlasového
vysílání. Kromě toho máme velmi rychle rostoucí biznis datových center a cloud computingu, to znamená, to je velice moderní biznis. A kromě toho ještě máme biznis, kdy podporujeme mobilní operátory, jednak tím, že využívají našich věží a využívají i našich sítí. Máme síť, optickou síť po celé republice, takže máme velice solidní infrastrukturu, kterou potřebujeme k poskytování našich služeb. A zcela nepochybně každý zná ty naše ikonické věže, jako je Žižkov, Ještěd, Kleť a další. Takže ta firma je velmi důležitá, měla by být teoreticky velmi známá, je velmi neznámá a já se to snažím interpretovat tak, že díky kvalitnímu poskytování kvalitních služeb v podstatě nás zákazníci ani nevnímají. To je, ale ne, s tím brandingem budeme samozřejmě muset udělat a budeme muset vysvětlit zákazníkům, kde je to specifická hodnota, kterou my nabízíme a že nabízíme fantastické služby a máme 330 velmi kvalifikovaných pracovníků, kteří perfektně odvádí svou práci, takže ta firma je hodně dobrá. Hodně dobrá. Nicméně České radiokomunikace dříve byly v podstatě monopolem, co se týče nějakého vysílání. To už dávno neplatí, digitalizace, televizní vysílání už není pouze jednou formou, kde jsou různé IPTV a tak dále, internet hlavně. Pro vás to je tedy začala jakási nová doba. Vy jste si odsouhlasili už nějakou novou strategii před pár měsíci, kterou teď chcete naplňovat. O co přesně jde? Jo. Nejdřív bych chtěl říct, že vlastně v podstatě v této zemi jsme všichni dřív měli monopol. Dokonce i tady politická strana měla monopol. Takže to není zas tak úplně neobvyklý. A dřív ten průmysl telekomunikační byl rozdělen na to, že byla jakási drátová infrastruktura, kterou ovládal Český Telekom, a ta bezdrátová, kterou tradičně ovládali České radiokomunikace. To znamená, že ten biznis rozhlasového a televizního vysílání byl náš tradiční biznis. Nicméně doba se mění, teď jsme v 21. století, velmi úspěšně jsme prošli i díky práci regulátora a díky práci našich zákazníků jsme prošli přechodem z analogu do digitálu. Ale teď nás čeká doslova revoluce v té oblasti televizního vysílání, protože televize konverguje k internetu nebo internet konverguje k televizi, takže velmi pravděpodobně během následujících 5 let uvidíme takový pokrok, kterého tu nebylo za posledních 50 let a není vyloučeno, že na konci toho období bude zcela nové médium, které už bude kombinovat všechny výhody televize se všema výhodama internetu. To je něco, v co já osobně věřím a v co věří management tým Českých radiokomunikací, takže to byla ta hlavní myšlenka, okolo které stavíme naší strategii. To znamená, naše strategie vychází z toho, že kombinací těch tradičních služeb rozhlasového a televizního vysílání a těch pokročilých internetových služeb budujeme jakousi konkurenční výhodu a poskytujeme trhu něco, co nikdo jiný na trhu neposkytuje zákazníkům. To je určitě pravda, že vy můžete spojit více těch kanálů, ano. Což je určitě výhodný. Nicméně já bych se ještě trošku vrátil k těm největším změnám, co tady dlouho nebyly. Zase můžete to nějak specifikovat, co si pod tím představit? Tak to nejsou změny, které tady bych nechtěl ukazovat na české radiokomunikace nebo na český trh. To je obecně globální vývoj. Televize dlouho byla právě taková, jaká je, to znamená, má nějakou 50-letou historii. Internet se nám tady rychle rozrůstá a to, co k čemu teďko dochází, je, že se nám také dostávají na trh zařízení, jako jsou tablety, smartfony a tak dále, což umožňuje to, že televize se streamuje do těchto zařízení a najednou tu televizi já mám nejenom doma v obýváku, ale já ji můžu mít i na tabletu, já ji můžu mít na smartfonu, já se doma můžu dívat na televizi, můžu se dívat na něco jiného, na tabletu, můžu být na Twitteru, dívám se na Facebook. A to, co říkám, možná zní crazy, ale když se dívám na to, jak pracují moje dcery, tak moje dcery dělají přesně toto. A já mám takový pocit, že ty moje dcery mi neustále naznačují, že pokud si nevšimneme těchto trendů a nevtělíme je do naší strategie, tak ta firma nebude mít budoucnost, přestože má dobrou minulost. A my jsme ve vynikající situaci, aby jsme
se té budoucnosti chopili, protože jsme hodně silní v cloudu, hodně silní v datových centrech, máme infrastrukturu po celé zemi a máme rozhlasové a televizní vysílání. Mm. Takže kdo jiný by měl vyhrát v té nové mediální revoluci než my? Mm. A to byl mimochodem jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl přijmout nabídku českých radiokomunikací, protože tohle je hodně atraktivní vize. Mm. Takže jinými slovy, klasickým televizím teďka v masivní míře přibývá internet, ať už je to v jakékoliv formě, a bude teď důležité z pohledu nejenom televizí a i vás se do toho zapojit a tyto služby k tomu přidat. Určitě, já nemluvím o něčem, co tady neexistuje. Jako můžeme se podívat na Vojo, můžeme se podívat na to, co dělá Česká televize, co dělá Prima, a to, co vidíme, že dělají, je teprve začátek. To tempo, jakým se tyto služby budou rozvíjet, bude akcelerovat. Mm-hmm. Takže myslíte, že třeba když teďka Seznam postupně realizuje tu svoji vizi internetové televize ze Stream.cz, že něco takového v budoucnu skutečně může ohrozit televize? Ne, já to vůbec nevidím jako ohrožení. Naopak, já to vidím jako obrovskou příležitost pro televize, vidím to jako obrovskou příležitost pro internetové hráče a rozhodně to nevidím jako televize versus internet. To tak není. V životě to tak nebývá. Já to spíš vidím tak, že silné stránky televize a výhody televize se budou kombinovat nebo doplňovat silnými stránkami internetu. Ten život skutečně není o tom, že něco umře a něco se narodí znova. Tak to nebývá. Uh-huh. Nicméně pokud se televize nepřizpůsobí, tak nejspíše padnou. Ty, které se nepřizpůsobí tomu internetu. Nebo ne? No, rozhodně ve světě nevidíme nic, co by tento trend naznačovalo. Mm. Naopak, vidíme to, že v těch zemích, kde je největší využití internetu a nejlepší internetová penetrace, takže naopak ta sledovatelnost televize stoupá. Mm. A dost podstatně, třeba v Dánsku to bylo za poslední dekádu o 10%. A konec konců v České republice bez ohledu na to, jak roste internet, tak sledování televize neklesá. A naopak to sledování je někde na úrovni 24 hodin za týden a je to dvakrát tolik, než má internet. Ale zase já to neříkám, protože bych chtěl říct, že televize je dvakrát tak důležitá než internet. Ale je to hlasování, které každý člověk udělá a lidé hlasují pro televizi. A já vůbec nevidím nějaký soumrak televize. Na druhou stranu to, co já vidím, je, že internetoví hráči, a vy už jste to říkal, velmi intenzivně spěchají do toho tradičního prostoru televize. Konec konců v České republice je dneska YouTube třetí největší televize. Hmm. A já jsem teď mluvil o 50-leté historii televizního vysílání. YouTube je tu 8 let. Takže za 8 let třetí největší televize. A to bez ohledu na to, že spousta kontentu je tam anglicky a to je pro spoustu lidí problém. Mm-hmm. Vidíme, jak ohromně expanduje Netflix. To je něco, co se České republice nevyhne. Česká republika není imunní těm globálním trendům. Takže my sázíme na ty globální trendy, my sázíme na naše tradiční vztahy s našimi tradičními zákazníky, my sázíme na ty silné stránky, které máme v cloudu a my se těšíme, ne že bychom se báli, my se těšíme na spolupráci s internetovými hráči. Mm-hmm. A cítíme se, že jsme právě někde uprostřed toho pole a máme tu možnost kombinovat ty výhody a dát ty výhody našim zákazníkům. Nicméně, co se týče České republiky a potažmo vlastně celé Evropy, tady Netflix moc nefrčí a to je jeden z hlavních důvodů, je legislativa. Je nákup licencí, je nějaká legislativa na internetu, nejednotný trh a podobně. Vidíte v tomhletom problém, že tohle zbrzdí nějaký nástup? No, já vás asi překvapím, já s tímto názorem nesouhlasím. Legislativa je něco, co v podstatě můžete změnit ze dne na den. Mm-hmm. To, co nemůžete změnit ze dne na den, je například jazyková připravenost naší populace, protože ten Netflix jede zejména na kontentu, který je v angličtině. Mm-hmm. Pokud bych odhlédl od tohoto faktu, tak ten Netflix může zaplavit Českou republiku relativně rychle, protože třeba před měsícem jsem byl v Holandsku, kam právě vstoupil Netflix a během 2 dnů Netflix představoval 10% celkové internetové kapacity Holandsku. Takže to je skutečně velmi významný fenomén. Ale ten Netflix se s tím 10% růstem nebo s tím 10% obsazením internetu vyrovná během 2 dnů, ale lidé se nevyrovnají s angličtinou během 2 dnů. Mm-hmm. A to já si myslím, že je obrovský problém České republiky, že jsme možná nevzali spoustu těch globálních trendů
na vědomí a že se neučíme jazyky, jak, jak bychom měli. To je ta diskuze, ale jestli to se je... mají dubovat filmy v televizi. No, jasně, tak jasně. To s tím určitě souvisí. No, ale to já nevyřeším a to nevyřeší ani České radiokomunikace. To chápu. Nicméně na druhou stranu, když se bavím třeba se Seznamem konkrétně, tak ten chce vybudovat český Netflix v podstatě. Jedná s Hollywoodem, ale naráží na to, že Hollywood nechce pouštět ty licence, on si to chce prodávat samozřejmě sám. Každý chce mít vlastní Netflix, Vojo a mnohé další, co už Česku se snaží uspět. Takže je to taky částečně prostě o tom. Ne, já nechci mít Netflix, já budu jenom rád, když budu sloužit našim zákazníkům. Pokud jde o Seznam, tak já osobně jsem optimistický v tom, že se nám podaří a my bychom si přáli mít dobrou spolupráci se Seznamem, protože Seznam je absolutně neopomenutelný v České republice. Seznam říká content do obýváku. Já jenom chci upozornit, že ten content mají televize a ten obývák je dominován televizní obrazovkou, nikoliv internetovou přípojkou. Mm-hmm. Ale tím nechci říct, že bych se vymezoval proti Seznamu, anebo že bych chtěl teď si stoupnout na stranu televizí a říct televize versus internet. Ne. My si musíme dobře promyslet, kde jsou ty výhody pro obě strany. Mm-hmm. A pak je tady ten obrovský koláč těch výnosů z reklamy. A to si myslím, že je také téma, kde se paradoxně může spojit internet s těma televizními zákazníkama. To je vidět třeba na Twitteru, který právě je jako second screen, co se týče pro inzerenty. A mimochodem třeba ve Spojených státech je zjištěný, že 40% tweetů v pátek večer má přímé spojení s televizním vysíláním. To znamená, že to vypadá, že ta populace dneska si sedne k televizní obrazovce a spojí to pasivní sledování televize s nějakou aktivní komunikací s přáteli, s Facebookem a tak dále a vyměňují si poznatky. A ta televize s tím, že se dostane do toho standardu DVB-T2 a objeví se tam možnost interaktivity, tak je vlastně na výborné cestě, aby ty všechny výhody spojila. Mm-hmm. To je ostatně to, proč se teď Twitter odvážil na burzu, protože tohle přesně vidí. Jasně. Mm-hmm. Ano, vy jste říkal, že teď máte teda ty nejlepší možné věci, abyste všechny tyhle starý nový svět spojili do jednoho a nabídli to zákazníkům. Máte už nějaké zákazníky, kteří by to v Česku tedy využívali, tenhle ten kompletní balík? No určitě, jednak nějaké zákazníky máme z té mediální sféry, ale hlavně to, co děláme, je, že teďko se s hlavními zákazníky snažíme domluvit na nějaké společné roadmaps do budoucnosti, protože nechceme něco dělat pro tohoto zákazníka nebo pro tohoto zákazníka. My vidíme naší roli v tom vybudovat platformu, která by dala svobodu našim zákazníkům, myslím tím ty televizní stanice, svobodu toho dostupu k těm výhodám, které souvisí třeba s OTT, s OTT, over the top services. Takže my vidíme sami sebe jako takového infrastrukturálního hráče. V této nové vizi v budoucnosti hodně velkou roli hrají datová centra. Vy jste uvolnili prostory, fyzické prostory po přechodu na digitální vysílání. Zhruba před rokem jste spustili datové centrum v Žižkovské věži, nebo u Žižkovské věže, které jste zaplnili během roku. Teď pokud mám čerstvé informace, zaplňujete druhou místnost a plánujete výstavbu dalších dvou. Takže předpokládám, že biznis s datovými centry vám celkem jde. No, určitě. Ano, nebudu s vámi nesouhlasit. No, je to dvě věci. Je to jednak poptávka na trhu, ta služba je prostě atraktivní. A za druhé si myslím, že naše nabídka je skutečně velmi zajímavá pro zákazníky. My máme možná proti našim konkurentům jednu výhodu, že tak, jak se nám s přechodem z analogu na digitál uvolnili prostory, tak my vlastně s relativně malými dodatečnými náklady máme už dneska perfektní prostory pro datová centra, které mají prostě zálohu elektriky, zálohu připojení, dobrou bezpečnost toho perimetru a tak dále. Takže pro nás je to docela taková přirozená expanze a přirozené využití prostor. Svým způsobem je to real estate business. Máme prostě volné prostory, které prodáváme ve formě datového centra. Jasně. To je jedna věc. A za druhé, jsme velmi pravděpodobně dnes vedoucím poskytovatelem cloudových služeb a ten cloud s datovými centry těsně souvisí. Oni se ty dvě služby do sebe se navzájem podporují. Jasně, to podporuje. Jak jste přišel na to, že jste vedoucím poskytovatelem, protože cloudů velkých je tady víc, třeba můžu zmínit namátkou Casablanku,
A ty taky říkají, že jsou vedoucí a všichni říkají, že jsou vedoucí. To proto jsem byl tak opatrný s tím, že říkám, že jsme vedoucí, protože skutečně relevantní objektivní data prostě na trhu nejsou k mání. Takže my si děláme samozřejmě analýzy trhu a díváme se na to, jak rosteme v tom biznisu cloud computingu. A vychází nám, že jsme vedoucí operátor, vedoucí provozovatel, ale máte pravdu, že to samé mohou dneska říkat, může říkat kdokoliv. Dobře. Vy byste chtěli, protože se vám uvolnili prostory nejenom v Praze, ale samozřejmě i v krajích různých, vy byste chtěli, váš původní plán byl jít s datovými centry i do regionu, byla tam, myslím, Ostrava, Zlín, Plzeň, České Budějovice. Plzeň, České Budějovice, ano. To je pořád jako nějaká reálný plán? To určitě je reálný plán, my jsme na to připraveni jak z hlediska těch prostor, tak z hlediska investičních nákladů. V podstatě ta otázka nestojí, zda to uděláme, ta otázka je, kdy to uděláme. Takže my teď hledáme takového launch zákazníka, startovacího zákazníka. V okamžiku, kdy ho máme, tak přistupujeme k výstavbě. A pokud jde o naší pipeline, já se omlouvám, já nevím, jak říct pipeline česky. Nějaký tak prostě buffer. nějaké potenciální jasně. Zákazníky, tak jsme nyní v jednání s několika zákazníkami, kteří mají zájem o takovou službu. Takže já jsem velmi optimistický, že příští rok spustíme datová centra, mimochodem teď stavíme Zlín, že spustíme datová centra v dalších městech. Takže opravdu tady jsou zákazníci, kteří by chtěli mít svá data, své datové, své servery, datové centrum prostě někde mimo Prahu nebo Brno, protože zprávy od jiných lidí z trhu říkají, že si myslí, že to nevyjde, že zákazníci nechtějí mít jako v těch menších lokalitách. No já jsem rád, že si to naši konkurenti myslí, že tam ta poptávka není. My si myslíme, že tam ta poptávka je. Samozřejmě je privilegium budoucnosti říct, kdo měl pravdu. A pravděpodobně ten rozdíl v názorech může souviset právě s těmi doplňujícími, s těmi marginálními investicemi. Jestliže máte ty marginální investice nízké, jako máme my, tak pro vás může být výhodné na tento segment jít dřív. Já přiznávám, že kdyby dneska stála otázka tak, zda na zelené louce chceme vybudovat nějakou halu, kam umístíme servery, tak bych řekl určitě ne. Takže možná ten rozpor není takový, jak může vypadat z toho co jste řekl. My tu poptávku tam velmi, velmi silně cítíme. Co akvizice? Vy jste už, když jsme se bavili, dejme tomu před pár měsíci, tak jste naznačoval, že je chystáte, nebo že byste rádi někoho v Česku, možná i v zahraničí koupili. A to je pořád aktuální věc? Je to pořád aktuální věc a samozřejmě jako každá firma, která potřebuje rozvinout nějaký nový biznis, tak my se díváme na dva scénáře. Jeden scénář, že to uděláme sami vlastními silami a druhý scénář je akviziční. Takže my neustále si díváme na oba scénáře. A první scénář má samozřejmě problém v tom, že je časově náročnější a že musíme získat na trhu pracovníky, kteří tu reálnou hlubokou znalost mají. Ten druhý scénář může být nevýhodný, že zase je těžké najít akviziční cíl na českém trhu, který by perfektně odpovídal tomu, co vidí naše strategie. Jo. Já jenom chci podotknout, že my jsme zaměření na český trh, to znamená, nedíváme se na akvizici nějakých globálních hráčů, prostě proto, že ten přesah přes Českou republiku nemáme. Jasně. Já předpokládám, že mi v této fázi jména neřeknete, pokud se teoreticky díváte. Nicméně, z jaké je to teda oblasti, dejme tomu, když tady zkusím vydedukovat, nějakého majitele datového centra nebo nějakou hostingovou společnost nebo spíše toho nějaký provozovatel infrastruktury? Ne, na trhu jsou firmy, které, i na českém trhu jsou firmy, které jsou specializované na takové služby. Aha, dobře. To znamená, není to operátor datového centra, protože tam máme dostatečné znalosti ve firmě, není to operátor cloudu, protože takové zkušenosti máme ve firmě už dnes. Takže je to spíš něco nového, co by vám tam logicky zapadlo do biznisu. Ano. Máte termín, kdybyste chtěli něco oznámit, nebo to je ve hvězdách? No já bych nechtěl říct, že to je ve hvězdách. My něco oznámíme v okamžiku, kdy dosáhneme toho, že podmínky jsou pro nás příznivé pro takovou akvizici, anebo naopak, kdy zjistíme, že ta akvizice není reálný scénář. A jak říkám, my pracujeme paralelně na obou scénářích. Dobře. To znamená, my se díváme na to, koho můžeme získat na trhu jako pracovníky a koho můžeme získat na trhu jako firmy. Jasně.
Jedna z věcí, kterou jsme nedávno psali, byla to, že jednáte o převzetí vysílačů s mobilními operátory. To je v jaké fázi a je to vůbec reálný? No, reálně to určitě, já bych jenom to skorigoval, nejedná se o vysílače, jedná se o věže. Ano, pardon. O ty věže, na kterých mají mobilní operátoři, na nich mají základnové stanice a antény. Ano, je to velmi reálné a je to model, který je ve světě osvědčený, který už před mnoha lety se rozvinul v Indii, potom přeskočil do Spojených států, pak se dostal s určitým zpožděním do Evropy, funguje v Rusku, takže je to osvědčený model. A tady já musím říct, že musím vysvětlit, že ta dynamika toho mobilního trhu byla taková, že v počátečním období rozvoje mobilních operátorů vlastnictví té věže byla strategická výhoda pro mobilního operátora, protože to souviselo s pokrytím a na trhu vyhrával ten, kdo měl nejlepší pokrytí. V okamžiku, kdy všichni mobilní operátoři mají kvalitní pokrytí, tak najednou se ta věž stává nákladovou položkou. A my jsme připraveni ty nákladové položky koupit, pronajmout je zpátky mobilním operátorům, takže můžou používat pouze ty služby, nemusí se zabývat tím provozováním těch věží. Mm-hmm. My jsme samozřejmě v diskuzi se všemi mobilními operátory, můžu říct, že ta diskuze je velice pokročila. Teď samozřejmě je do určité míry interferovaná tou aukcí LTE, protože v době, kdy se tady může, ale nemusí objevit nový operátor, tak samozřejmě ta rozhodnutí jsou složitější, ale tento koncept se České republiky dotkne a zcela určitě v nějaký moment se to podaří udělat. No to je přesně to, co jsem říkal, že Česká republika není izolovaná od těch globálních vlivů a možná jste čet, to bylo u vás na E15, minulý týden, myslím, koupil Crown Castle, koupil za 4,7 miliardy dolarů věže od AT&T. Ano. Prostě to je osvědčený biznis a my jsme v perfektní pozici, aby jsme ten osvědčený biznis dělali, protože jednak máme znalosti z tohoto biznisu a jednak naši vlastníci mají investiční prostředky. Mm, já už jen v rychlosti. Vy jste řekl, že až to dosvědčí, ta koncepce je jasná, skutečně funguje všude možně, nicméně vy jste řekl, až mají ty operátoři kvalitní pokrytí, což mě velice teda zaskočilo v souvislosti s českým trhem. Si fakt myslíte, že mají čeští operátoři kvalitní pokrytí? No, asi vás zaskočím, ale myslím si, že do určité míry ano. A možná ty zbývající místa, to není ani tak otázka věží jako něčeho jiného. A v okamžiku, kdy budete konzolidovat věže od dvou nebo od tří operátorů, a teď nemluvím jenom o věžích, teď mluvím i o těch rooftopech na střechách domů, tak zjistíte naopak, že na tomto trhu je možná o 50% víc věží, než by bylo potřeba. Protože a vy to vidíte, když jedete do Brna, máte tam jednu věž, druhou věž, třetí věž hned u sebe. To znamená, je evidentní, že v okamžiku, kdy ty věže například České radiokomunikace koupí, tak nepotřebujeme tři věže, nám stačí jedna, pokud samozřejmě splňuje ty statické parametry a tak dále. Takže tohle je typ úspor, kterých můžeme dosáhnout a s kterými se potom rádi podělíme s těmi dnešními vlastníky věží. Dobře. Ten koncept má perfektní smysl. Dobře, tak přeji hodně štěstí, budu se těšit na další vývoj. Děkuji za návštěvu. No, děkuji, bylo mi potěšení. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Konekty.